chtěla informovat o tom, že kromě tady toho, že podporujeme firmy a technické vzdělávání, velmi rádi bychom se věnovali i oblasti mimořádně nadaných dětí, žáků a studentů. Jedním takovým malým krokem je, že jsme v rámci, že jsme podpořili tady 16 000 korunami vědomostní soutěž pro žáky základních a středních škol, kterou organizuje Mensa České republiky. V roce 2013 bylo v Libereckém kraji zaregistrováno 1688 žáků a z toho 150 žáků postoupilo do krajského kola, potom následně 7 žáků reprezentovalo Liberecký kraj i v celostátním kole, takže tato podpora 16 000 korunami je sice malá, ale je to možná první kruček k tomu, abychom se začali právě mimořádně nadaným dětem věnovat, protože ta diagnostika a ta práce s nima je v Libereckém kraji bohužel trošku podceněna a jako jednom z mála krajů není nastartovaná spolupráce s Menzou, takže tohle to by byla taková malá vykopávka.